vole, nějaký zkažený strom? Ty vole, jaký ten mi tady zase ručí roční klid, to prdele! Mádra máš mátrola, já nevím už. Ty si ale hajzl, co mi tady budeš dělat do jablek? Vyprysni, bábo. Co ty tady do mě? Mám ti ten, něco trklo do prdele. Ne! Tak vyprysni, bábo. Ty vole, do prkýnka. Ty vole, tady je to nějaký nebezpečný, já si dodáči do Teska koupit zkožený No, mlíko. to by bylo nejlepší. Takže čau lidi. My vás vítáme u našeho prvního videa na kanále Sráči.cz. O tomto kanále se budou vyskytovat vlogy, tagy a taky nějaké ty vlogy z přírody. Ano, budeme to natáčet buď u Matěje, v přírodě, anebo u Zelenky. Dobře, a teď si řekl, že Matěj bydlí v přírodě, výborně. Matěj nebydlí v přírodě, Matěj má byt, tu polevova něco, nebudeme říkat adresu, když tak nám pošlete nějaký host. Aby ho někdo zmátil a Aby ho někdo zmátil a vykouřil mu, to nevadí, to Matěj nechce, to má už doma bráchu, takže nevadí. To není vtipný, to je pláči. Artikul. Takže nevadí. No, dobrý. Teďka jsme vás seznámili s tím, co budeme natáčet na tomto kanále. Ale Doufám, samozřejmě, že nebudeme natáčet i vlogy, ale i si založíme herní kanál, na kterém budou samozřejmě nečekané hry. Jo, a budeme natáčet Nečekaně. Kinder Pingví unboxing a takové věci. Takže doufám, že se vám samozřejmě líbila ukázka na začátku. To bylo takový zvláštní video, protože Marek tam kácel stromy, překvapivě by kácel nějaký obří zelený keš. Kácel, ne kácel. Čeština Jelínková. No dobrý, až se na to video podívá Počelka Jelínková, tak jsou kepeň, ty volec. Ani neumí artikulovat do prdele. Artikuluj, píčo. Ale už Kámo, ale ten slovník nějak trošku zmenšil. Jo, přesně tak. Takže my vám Jo, používej spíš se mnou češtinu. My vám samozřejmě Ale nech děkujeme za slova každý like, odběr, sdílení a Takovýhle polomlej sraček a A dalšího videa zase Zíde.